to na 16 to jedno. My si to píme na 23, tak už jedeme. To píme na ten obrák, kde na 23. Tuto kvalitu nezačení. Odlahovskou teda. Asi ne. Jak asi ne? Asi ne. No jo. Pak to není možné. Tak si koupil nějaký šok. Já jsem to dostal. No, tak to není koupený. Normálnému koní Romovi nekoupený. Já na ně nekoukám. Já to mám tady. Tak už je daleko mladší do těch. Vidíš? Podle věká jako teďka. Tak jsme neskonečně na to pátý. Taký ne, prostě. Bacha, holky, účap. Tak to můžu posoudit, já ty kuky neznám. Počkej, já se taky podívám. Je mu to neukazují, ale to je zubený. No to jiné, protože prostě se ta půlčůvka je. To jsou tvoji kluci. No to jsou tvoji jedno, ale že prostě... Ale to je za denního světla, chápeš? Tady je tma. Proč to bych pochopil? Máme pětikilo pochopit, která pak tě špatně. Vážně, to ti ani dobrý puťák. Ano, odnesky. Dobrý puťák, normální kloupák, tady v tomhle. Světla neudělá dobrý. Já to říkám pořád, že ještě něco chodí, jsem si chodil foťák. Ale foťák do celosku na tady. Ale opět jsme do dílny, jsme normálně halogen. Posvíť na nás, jako pak uděláš fotku. Takže chci je osu. Tak to osvíme. Tohle. Tím neposlíš. A to točí, to je zelené a točí video. To dopadne, to bude na YouTube určitě někde. A to bude nejlepší, ano, určitě někde. To byla taková třeba. Já jsem se rozhodl, že už jsem přišel do vojní. To jsou Rus, no. Je, můj brácha, zase to je můj bratr. Počkej. To je pak brácha. To je vojče. Jo! Se zaklonovali. Já si říkal.